Tak jo, zdravíčko, vítám vás na svém kanálu. Dneska koukneme na nový video Nukes Top 5. Teď vyšlo vlastně nový video, zase po 2 týdnech, nebo jak on to má. A polekáme se, postrašíme se dneska. Takže si zapneme YouTubeku. Kdo má samozřejmě nějaký dotazy nebo cokoliv, tak se mě může zeptat. Jak samozřejmě díky za podporu a díky za lokality. Pokud se někdo najde tady, kdo mě doporučil nějaké lokality, tak budu rád. Tak. Ještě nějaké lokality. Tak já si to tady pěkně ještě nasdělím do skupin. Tak jo. Další skupina. Dneska je co za den, dneska je co? Útorok? Útorok, ako by povedali Slováci. Máme tedy útorok. No. Lidských těl. Rozsvětně, když tak prosím, tady to žlutý světlo, jestli chceš, aby to bylo ještě, záleží na tom, jak ta entita samotná je silná. Tak, je tady. Díky za odebírání mého kanálu na YouTube, Eric Paranormal. Místo občedané tajemstvím. Tak, malý intro na začátek.
Jinak samozřejmě, kdo mě chce podpořit mojí tvorbě, tak jsem si tady s dovolením vytvořil takhle QR kód na 50 korun na příspěvek na můj účet, anebo je tam vyloženě číslo mého účtu, kdo mi chce poslat jakoukoliv částku, kdyby to byla třeba koruna, tak mi to jedno, spíš jde jakoby o tu podporu, no. Že prostě mě to motivuje jakoby dál pokračovat. Jednak s kterými dělám i skrz tohle, aby prostě můj kanál nejenom tak nestál. A samozřejmě chci navštívit další místa, kdy budu mít vlastně volné víkendy, kdy nejsem v práci, takže prozkoumat tyhle jakoby místa z doporučení. Samozřejmě se potýkám s problémem, že pokud chci začít dělat videa v nějakých veřejných budovách nebo v nějakých i soukromých budovách, většinou je problém s povolením. Jo? Že většinou, když někomu řeknete, že natáčíte videa za účelem, že to chcete jako veřejně prezentovat na YouTube a že jste nějaký ghost hunter, se honíte za duchama, tak jako, ono to tak jako zní celkem divně a většinou ti lidi jako to moc podporovat nechcou. No. Takže s tím se potýkám velmi často. Měl jsem možnost i do více jakoby, měl jsem možnost natáčet různých rodin, jestli jim třeba v baráku něco děje a většina těch lidí si to prostě nakonec rozmyslelo a nepřijalo to. Měl jsem, já nevím, 3 nebo 4 lidi, kteří mě potvrdili, že jasně, jestli tam něco děje a že mě dovolí natáčet s tím, že to bude inkognito, jo? Že prostě zamažu obličej nebo prostě budu natáčet jenom třeba zvuk, jo? Že tam třeba ani nemusí být, jo. A všechno bylo domluvené a nakonec, když jsem jim psal těsně předtím, tak mi to odmítli, že se prostě bojujou nebo že nechcou, jo. Dokonce v jednom případě se mi stalo, že borec to dal právníkovi, jo, že aby měl zichar, jakože neudal mě nebo tak, ale že konzultoval to s právníkem a nakonec řekl, že prostě ne, že to nechce, abych to sdílel, že to zůstane mezi náma, víš, takže no víte, jako. Takže jsem to prostě nemohl prostě veřejně prezentovat na YouTube, no, tak jako trošku smůla, no. Takže vždycky jsem v tom zůstal sám, jako no, jsem prostě musel si najít nějaký místo, tak jak to dělá Mike, jo, že prostě se zbalí do nějaký místo. Ono je to postupně taková otrava, jo, když najdete místo, většinou je to veřejně přístupný a pořád něco riskujete, jo, že tam někdo dojde, prostě mu zavolá policajty, nebo vás někdo napadne, jo, je to takový naprt, no. Proto je fakt lepší si domluvit soukromí něco a nikdo vám nic nemůže, protože ten dotyčný člověk vám to jako dovolí, no. Jak jsem slíbil, tak dneska koukneme Nuke Top 5. Dneska před hodinou vyšlo nový video. Takže si musím najít odkázek. Samozřejmě lidi, co jakoby angličtinou nehoví, tak budu překládat, no. Jo, já jsem si dal nový klávesový zkratky, takže se omlouvám, jestli se někde ukliknu. Jo, dobrý, mám to v pořádku, dobrý. Tak doufám, že stejná klávesová zkratka není na YouTube a něco mi to tam nesmaže. OK. A doufám, že jde všechno slyšet. Jo, chápu, že kvalita obrazu není nic moc, protože je to livestream a je to omezené prostě datovou rychlostí mého internetu, takže nemůžete čekat nějakou extra kvalitu od toho. Jo, dobře. Tak jo, tak jdeme na ten Nuke Top 5. Ať nejsme jenom ukecání. A borec to má Full HDčku. Jo, dobrý. Tak to mělo být v pohodě. Když to takhle kliknu. Já se ještě ujistím jednou, že to je ano. Ano. Takže takhle. To
si dejme sluchátka. Meanwhile, on TikTok, one day a severely damaged car is brought into a garage in Villarrica, Chile. It seems that the car had been involved in a serious traffic accident just the night before. The owner of the repair shop, Marcos Garcia, has a house. Jestli dobře rozumím, tak repair car shop, nějaká firma, která vlastně dělá nějaký autoservis, jo, obchod. Takže se tam předtím stál nějaká havarie, tak o tomhle to bude. Takhle jsem to rozuměl na začátku. That sits on the same property as the garage. Jo, stalo se to na stejném místě, jak je garáž. Around 2:30 in the afternoon, he notices something very odd outside his window. He spots one of his mechanics, a man named Juan, who seems to be involved in a very animated conversation with someone. The problem is, there's no one there. Juan is all alone. Marco quickly pulls up the live feed of the garage's CCTV camera on his phone. What happens next is downright chilling. Okay. Jo, ještě bych tomu řekl, jeho spolupracovník, který tam odpoledne byl, tak měl nějaký rozhovor s někým. A právě ten, kdo se to natáčel, tak si všiml, že prostě jako s kým tam mluví, tam jako nikdo není. A myslí si, že to souvisí s tou havárií, která se stala na tom místě, kde je ten autoservis, jakoby. Oye, este weón se volvió loco. Estoy revisando por la cámara del taller de mi teléfono, estoy en mi casa. Y este maestro está hablando solo. No cacho qué onda. Co se děje? La verdad que no cacho qué onda. No, está hablando solo. Le voy a preguntar por cámara qué está haciendo. A ver, vamos a preguntar. Jde se zeptat přes kameru, co se tam děje. ¿Aló? Oye, disculpa, pero ¿con quién estás hablando? Con don Carlos, me está viendo, pasando el presupuesto y explicando el tema. Je pěti. On přímo říká, že mluví nějakým panem Carlosem ohledně incidentu, který se stal poslední noc. De la gente que tuvo anoche en la carretera. Se me está viendo el presupuesto, le estoy explicándole lo que le estoy diciendo. Oye, cálmate. ¿Qué, don Carlos? Pero, oye, escúchame un poquito. ¿Tú me estás hablando del accidente de anoche? Claro. Juan, me estáis huellando, ¿cierto? No, pues estoy con don Carlos aquí, pues. Le estoy explicándole todo. Oye, ¿podéis subir? ¿Sabes qué? Oye, es que no estáis hablando con nadie, viejo. Pero pues yo tengo el caballero aquí al frente mío, Je přede mnou, říká. weón. No estás hablando con nadie, Juan, y ayer los que chocaron murieron todos. ¿Qué te decía? Tengo los caballeros. Juan, no estás con nadie, sube y ven a ver las cámaras, tengo todo grabado. No, que no sea así, porque... Sube, viejo, sube, vente al tiro. Si no estás con nadie, Juan. No, párala. Entiendo el caballero con el altavoz escuchándome esto. Viejo, no, tengo grabado, vente por favor, vente. Te voy a tirar, pero espera, por favor. Ty vole. No, esta weá es... Mechanic Juan swears that he was talking to a man who was very real and said his name was Mr. Carlos. Juan says that he could see Mr. Carlos standing right in front of him, clear as day. He says Mr. Carlos was asking questions about repairing the severely wrecked car from the night before. Now, Juan had no idea that all of the passengers in the car had passed away in the accident. He also didn't know that one of the deceased passengers was a man named Mr. Carlos. So did Juan talk to a ghost? Že nebo ti lidi, co se vybodali v tom autě, tak že všichni zemřeli a že zrovna jeden borec, že se jmenoval Carlos. A že on říká tady ten uprava, že Mr. Carlos, že je s ním. Takže jako mluví jakoby s někým, kdo zemřel, při tom incidentu ve včerejší večer.
tak vole, jako víš co, ono vidí a na kameře prostě nikdo není. Ty vole. He certainly seems convinced. But what do you think? This next video is a bit of a mystery as it was posted to TikTok without a source. The post claims that the video was recorded in an apartment in Barranquilla, Colombia. The man who recorded it said that he was shocked when he began hearing the chilling sound of a woman crying from somewhere in his house. Začal slyšet pláč nějaký ženy v jeho baráku. He took out his phone to record the terrifying event, but what happens next makes his blood run cold. Přesně takovou husí kůži jsem měl, jak začal mluvit o tom, že vidí to Mr. Carlose. Wow. Ty vole, nějaký děcko. Niño. Jebetí. A young boy with a blank expression suddenly appears from behind the man's TV stand. And judging from the man's reaction, he has no idea who this child is. The boy then ducks down behind the stand and the man quickly walks over. But the boy has disappeared into thin air. Now, without a source, it's impossible to know whether this creepy footage is real or fake. But either way, the video is definitely spooky. No ty vole. A few months ago, we featured the story of Tim Saver, a night guard who started a new job at an undisclosed facility. For some reason, no one was willing to work the night shift. And before long, Tim understood why. Že si tým našel novou práci v nějaké fabrice a že šel dělat noční směnu a divil se, že proč nikdo jako z těch zaměstnanců nechce dělat noční směnu a že teď zjistí proč. He began to experience disturbing and unexplainable events at work. Eventually, Tim discovered that the source of the strange activity in the building seemed to be coming from an overhead attic space. When Tim went... Že zvuky se ozývají jak se to jmenuje? Attic, anglicky, vole. Podkrovy. Yeah. Up into the attic to investigate, he discovered something truly horrifying. Co to je? Ruka, vole. Since this video, the strange activity in the building has only gotten worse. Tim says that he's actually been attacked by something a few times. So, cut to another late night. Security guard Tim begins to hear banging coming from somewhere inside the building. Once again, he grabs his phone and hits record as he goes to investigate. No shit. Please protect me, God. I guess we're doing this. Hello? Oh shit. Do hajzlu. What the fuck? Whoa! Ty piču, kámo. Trhal by, vole. Pičo. Hello? Who's there? Hello? Ty pičo. To je strašně nepříjemný na uši, vole.
A mannequin moves on its own and then falls over. Then a large glass frame falls to the floor and shatters into a million pieces. Tim hears the creepy sound of a woman crying, and finally, a loud raspy voice can be heard from somewhere in the room. Hello? Tim is scared To si ze mě děláš kozy, vole. Ty vole. and he just makes a run for it. So, now a few weeks later, Tim is back on the night shift when things once again take a terrifying turn. On tam jde znova ten blázen. No, ty ruky tam. Pičo. Hello? Vole. Nechoď tam. Ty píč. Ty vole, to je moc. To je strašný bláza, tohle. Ty vole. Ti Mexikánci, nebo Kolumbíci, nebo co to je, ty vole. Oh. Someone or something can be seen sitting on top of a steel cart. Whatever it is slowly moves back, and when Tim turns on his flashlight, it just disappears. Tim says he is No, neskutečný. Ty vole. shocked by all that he's seen while working as a night guard in the building. But this pushed him over the edge. The next day, Tim quit his job. Jo, že další den Tim ukončil jeho zaměstnání. So is it real? Or is it all just an elaborate hoax? Tohle není hoax. To je zlo. You decide. We need scary videos, so if you see a scary video that you think would be great on the top 5, email us at nukestop5@gmail.com. It looks back. Over on the channel, RX Files explore Indonesian paranormal investigator Chu does a live solo investigation of the infamously haunted Tayu Hospital on the Indonesian island of Java. Tayu Hospital was built way back in 1933, and over its 80-year history, it began to develop a very bizarre reputation. Many patients who were treated at Tayu Hospital claimed to see the ghost. Tayu Hospital, co si jsem zase Tayu nemocnice a bylo tam hodně nemocných pacientů a pravděpodobně tam si hodně jich zemřelo. Ještě ten nedořekl tu větu, ale Ghostly figure of an old nurse roaming its hallways. They also said that they had seen the terrifying apparitions of patients who had passed away inside the old hospital. And some even claimed to experience horrible hallucinations, like bloody footprints running up the walls that no one else could see. Tayu Hospital closed its doors in 2015 and has been left abandoned ever since. Paranormal investigator Chu is completely alone with nothing but a flashlight and his phone as he broadcasts his investigation live to his streaming audience. As Chu roams the hospital grounds, he starts to hear a few strange sounds here and there, but it doesn't seem to bother him. But then, Chu begins to ask that the alleged spirits that haunt the hospital let him know that they are there. And this is when things start to get creepy. Udah, suara-suara saja.
Tunjukkan semua ejakulasi kalau memang kalian ada di sini. Říká, aby si prej Lindo. ukázal. Že proti němu, jak to jede, bo. A hospital stretcher moves by itself, frightening Chu so much that he begins to shake uncontrollably. But things are about to get much worse. Chu decides that he's had enough of the outdoors and heads inside to explore the hospital's halls and rooms. But he starts to hear the disturbing sound of a bell ringing from somewhere inside the building. When Začal slyšet zvonek uvnitř té budovy. he looks for the source, something happens that shocks him to his core. To je. No do hajzlu. Weh, banyak keklik tak? Ya! No, Ada, ya Allah, ya Allah. The exit door slams shut right behind him and an ominous voice can be heard. But most terrifying of all, something seems to quickly peek out at Chu from inside one of the hospital rooms. ty Chu vole. is terrified and quickly heads for another section of the hospital. But as Chu continues to explore, things just seem to get worse and worse. To je Magor. Pičo, vole. Kurva, vole. Kurva, vole. Pičo, to je nechutný, vole. To ještě do... Astagfirullahaladzim, ya Allah. Pičo. To je úplně šílený. Astagfirullahaladzim. Chu jumps when he suddenly sees what appears to be the eerie apparition of a girl standing just inside an empty storage room. Cože. Gathering all of his courage, he charges toward the creepy figure. But it disappears into thin air. Chu is now seriously freaked out and just wants to leave. But his live audience has other ideas. He gets bombarded with requests in his live chat to go back inside the hospital just one more Lidi, co ho sledovali live, mu řekli, ať neutíká, ať tam zůstane, vole. Nebo ať se tam vrátí. A on to udělal. time and explore some of the abandoned rooms. As you might guess, it did not go well. Jebetí. Bismillahirrahmanirrahim. On z toho husinu, vole. Saya ngecium bau nggak enak teman-teman di sini. Astagfirullahaladzim ya Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah. Piče zase, vole. Ancok matamu. Astagfirullahaladzim ya. Allahu Akbar ya Allah. Ya Allah, ya pergi penceng mana jantungan. To jako vážně? No do hajzlu. Ty krávo. Vole. Jako vám z toho chutí to vypnout. To je šílenost. To je hororu. Chu freezes when he spots a woman in what looks like a hospital gown sitting on a bed inside one of the hospital rooms. She doesn't move, but her head seems to drop backwards to look at Chu as if it's not attached to her body.
And with that, Chu has had enough. He ends his live stream and just gets out of there. So what do you think is going on here? Could the hospital really be haunted? Either way, real or not, whatever that is absolutely terrifying. Beach house. The Weeping Woman. Gaz from the YouTube channel Grizzly Gaz loves the outdoors and has dedicated his videos to documenting his frequent camping trips. Zrovna tohle je třeba, jakoby, to jsou lidi, kteří se o to nějak nezajímají, tady o ty paranormální věci, jo. Jako tady ten bodec. Ten prostě má rád to, že jde ven, stanování, tohle to camping, jo. A když natočí něco zvláštního prostě, tak to je divný. Trips in the countryside of England. Že on nechce nic fakeového, že jo? On to nic nemá. Along with his cute little French bulldog, Fendi. This time Gaz travels deep into a remote forest that is said to be haunted Ale ten les vypadá dobře. by the quote, Lady in White. The story goes that back in the 1800s, a troubled woman who lived on a farm at the edge of the woods Příběh začíná z 18. století, kdy žena žila na farmě. was so distraught that she took her own life amongst Že si vzala život. the trees of the forest. Obesila se na stromě v lese. Gaz says that he has heard the story, Že o tom slyšel, o tom příběhu, but he doesn't really seem all that bothered. ale nějak se o to nezajímá, nebo neřeší to. So Gaz just sets up his hammock and prepares to spend the night Rozdělal jeho hamaku mezi stromy a rozhodl se, že tam přespí. in the deep woods. However, when the sun goes down, something happens that makes Gaz wish he had never come to this particular forest. Hello? To teda nevím, jestli to zní jako pláč. Aha. Tak tohle už jo. Top. Ty vole. Nope. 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 Co hýbe s kamerou? What? Cože? Hello? No zás, vole. Kom igen. Kámo, jestli tam něco natočí, tak to se poser. Hello?
Trochu to je nechutný. Hello? I'm off, mate. I'm off. And with that, Gaz has had enough. He quickly packs up his hammock, gathers his things, and just gets out of there. Gaz is shocked by the horrible noises that sound exactly like a crying woman. He believes that he might have captured the troubled spirit of the woman who took her own life centuries ago in the haunted forest. Even little dog Fendi appears to be on edge about their creepy surroundings. She seems to keep staring at something in the woods that Gaz just can't see. So did outdoorsman Grizzly Gaz accidentally capture evidence of the paranormal? I leave that up to you to decide. You can watch this entire creepy video over on the YouTube channel, Grizzly Gaz. The Leopard Inn. Nearly 300 years ago, in the early 1700s, the Leopard Inn and Pub was built in the thriving town of Burslem, England. Před 300 rokama tam byla postavená hospoda v Anglii. The inn was a huge success, and people from all over would visit to stay the night or Že to mělo velký úspěch a lidi z velké dálky tam chodili ubytovat. to have a few pints in the downstairs pub. However, the Leopard's Inn's history is also marred by many tragic events. Ale je to součástí hodně tragických událostí. One of the most notable episodes in the inn's dark history is the violent passing of a lady of the night in one of the upstairs rooms. Zemřela tam nějaká žena? Her life was taken by an angry and very violent customer. Prý někdo zabil nějaký agresivní customer, jako zákazník. It is said that both of their spirits are trapped inside the Leopard Inn, doomed to wander its halls for all eternity. Visitors and workers at the inn claim to have had terrifying experiences with one of these spirits. Some say that the dark, shadowy figure of a man follows and attacks people at the inn. Že to vidí tou chlapa, který zabil tu ženskou, že je velmi agresivní, útočí jako. Sometimes touching or pushing them, or even grabbing them by the throat. So what's one of the most scariest experiences that you've had inside the Leopard Inn hotel? Když se ptal té ženy, jaké má zkušenosti v tom hotelu. That is the figure, a black figure that Černá postava říká, že viděla černou postavu, goes upstairs, která jde po schodech nahoru. wanders through the pub, opens and closes doors, Otevírají se, zavírají se dveře. sometimes get touched on the shoulder. Někdy se dotýká ramena. And have you actually seen the figure? Yes. Ptá se, viděla si tu postavu? Ona říká ano. Over the years, the inn's business took a sharp downturn and much of the structure was sealed off and left abandoned until 2007. The Leopard Inn's first floor is now a historic pub, but the upper floors and rooms of the inn still remain empty and in a state of decay. Ghost hunters Jeff and Phil from the YouTube channel Ghost Tech Paranormal Investigations travel to the Leopard Inn with their cameraman Pete. They hope to catch supernatural activity on camera, and what they encounter is truly chilling. The team installs several static cameras throughout the inn, and then they start to explore. Almost immediately, they capture something unexplainable in the second floor hallway. Téměř okamžitě natočili něco zvláštního v prvním patře. V druhém patře. Feels really cold behind me as well. Yeah, I've just gone cold. Did you feel that? Yeah, I felt it. Where did it come from, Pete? Big gas, well not gas, but a lot of cold air come into my back from there. Something's moving down that way as well. Yeah, and Something moving. Bring a K2 in there, Jeff. A lot of cold air come into my back from there. Something's moving down that way as well. After hearing the bizarre, unexplained footsteps, the Ghost Tech team continues to investigate
in hopes of finding the source of the mysterious sound. Now, this is when Phil starts to experience some very strange and creepy encounters. The first time it happens, Phil is on the 3rd floor, conducting a spirit box session. Je v 3. patře a dělá spirit box season, jako sezení. Is there anybody here in this hallway at the moment? Okay, something just pulled me on the back of my thing. Něco žduchlo, potáhlo, pardon. Back of your jumper. Yeah, on my hood. Okay, that's good. Yep. Okay, so I take it you are with us. Phil just laughs off the tug on his coat, but then it happens again. Zase. Don't touch me, Jeff. Co se ho dotklo? Phil? Yeah. Hold on a sec. You see when you said someone touched you? Yeah. Did you laugh? No. I mean, something. Se ho ptá, že když se ti to dotklo, zasmál si se? On říká ne. Touch me. As Phil gets touched, I clearly hear a man laugh, and this is Slyšel prej chlapa, který se zasmál. captured on our digital recorder. Here's the audio enhanced. Ty vole. Touch me, Jeff. Something pulls at Phil's jacket and a sinister laugh can be heard. The Ghost Tech team believes that they might be dealing with the spirit of the angry man that took the life of the Lady of the Night inside the Leopard Inn, as his ghost is said to follow and attack people. Their suspicions seem justified when Phil is targeted yet again. I was told that you're seen walking up and down the stairs. A znova to prej na něho zaútočí. Come down now. Phil is receiving an EVP, a man's voice who is saying, "We'll fix it for money." And at the same time, there is movement behind him. Here is the enhanced audio of the EVP, followed by the footage, which has also been enhanced. I was told that you're seen walking up and down the stairs. I was told that you're seen walking up and down the stairs. Oh. Ty vole. A dark figure seems to reach out towards Phil, almost as if it's attempting to grab him again. Meanwhile, one of the upstairs cameras has caught something that is downright chilling. A během toho kamera nahraje něco nahoře, co je šílený. Whilst we are on the 2nd floor, at the same time our static night vision camera on the 3rd floor is capturing what seems to be an apparition. It stands at the end of the hallway, then it turns and walks into a room. Here's the footage followed by the footage enhanced. Ty vole. Wow. A white translucent figure can be seen entering one of the bedrooms on the 3rd floor. So, could this be the spirit of the man that terrified so many visitors at the inn? And is it the same figure
that was reaching out to Phil. You can watch this entire 2-part investigation over on the YouTube channel Ghost Tech Paranormal Investigations. Mazec. The end of the Zark haunting. Now you might remember a little while back we featured an Indian family who claimed that To si pamatuju, to je indická rodina, co se tam dějou divné věci. their apartment was haunted by a poltergeist. Oh. It's coming from the cupboard. Could you please drop? Ty vole. Jebeti. Well, as an update to this story, the father Zark says that he has decided to end the channel because now his family has finally moved to a new home. But Zark posted one final video from their old apartment that might be Prej se stěhují do nového domu a natočil poslední video v tom starým domě, kde se dějou ty věci. their creepiest video yet. Ty vole. Zark hears a child crying in their living room and thinks that it's his son. Ty vole, zdrhej do hajzlu tam má. But just as he enters the room, he sees a semi-transparent child run toward the hall. In the dark, Zark can't tell that something just doesn't quite look right, and he runs after the child, thinking that it's his own son. But just then, his wife yells to him from the other room to say that their son is still safe in bed, snug under the covers and not crying at Myslím si, že to je jeho syn, jo, ale ten spí normálně v pokoji. all. So Zark has no idea who or what this is. Cut back to current day and Zark says that the channel is now over. But was the Zark Scary Haunting channel for real? Or was it all just an elaborate hoax? To není You hoax. decide. Caught on camera. A Reddit user that goes by the name Failed Talk Show Host lives with his girlfriend in a small apartment in Denver, Colorado. Sometimes the couple hears strange noises in their apartment, but they never really thought much of it. That is until the Reddit user buys a brand new Samsung phone with a new night mode feature, meaning that the Zkoušeli na novém Samsungu noční mod. phone can take vivid, highly optimized photos even in the dark. He decides to try out the feature, so he turns off all the lights and snaps a few photos around his apartment. When he looks back at the results, he is shocked to see an unfamiliar figure standing in the kitchen cupboard. Confused and worried, the user posts his photo to Reddit to get opinions on what he could have captured. After many requests, the Redditor decides to leave a camera recording overnight as he and his girlfriend sleep. A nechal přes noc nahrávat kameru, když spí s jeho přítelkyní. When the couple reviews the recorded footage the next day, they discover something absolutely terrifying. No a... To kurva je. Someone or something can be seen moving around in the dark, and whatever it is looks very similar to the figure in the previous photo. Ty vole. So could it be that their apartment is haunted? Or just what is this? Let me know what you think. Thanks for watching. I know I'm starting to sound like a broken record, but my schedule was still all over the place. To je všechno, ty vole. Tak to je hustý, vole. Ty kokot. Ty krávo, tak to je hustý, vole.
Nazdar, ty vole, dobrý, v pohodě. Ale jako to je fakt jako masakr, ty vole. To je strašný masakr, co tam, vole, dneska ten Nuke Top 5 dal, ty vole. Hrůza děs, ty vole. Co vy, jak se máte? Jak se vám vede? Se nám tady lidi trošku utíkají. Refreshnu chat. Dneska to dáme jenom do 9, protože tyjo, víš co. Mám toho dost dneska. Nějaký další lokality na doporučení? To tady všechno je, jsi tady ještě ty? Babák, servis? Já nevím, kdo tady všechno je, tady mám akorát... Lepší náhledy jsou tam. jo. Víš co, já vždycky koukám nějaký videa většinou zahraničí, jako víš co, že tady jako moc nejsou, ty český. Ale... Můžeme třeba to Anioli, jo, třeba kouknout, ale víš co, to je takový jako, to si najdi sám, jako no. Ale to společný koukání na videa, jako je to dobrý, no. Akorát ta kvalitka trošku, no, když to livestream, tak no, ta kvalita trošku doháje. Ale dobrý, jsi tady tak jako v kontaktu s těma lidma, jako no. Já si to tady takhle. No, jo. Zpožděný chat, no, jako já s tím nic neudělám. S tím bohužel nic neudělám, to všechno závisí na rychlosti přenosu, no. A víš co, mám internet, jako, to je takový jako, řekl bych základ. No, jako ono to stačí, jo, ono to stačí ten internet, ale umí to prostě házet lagy, no. My si musel pořídit prostě jako větší objem dat, jako no, aby to zvládlo. Jo. Vím, že Jaroslav Mareš měl podobný problémy s tím, když začínal. Jo, tak mu jako padala síť, že třeba mluvil a z ničeho nic, prostě vypl obraz prostě. On ten zvuk jako třeba půjde, ale nepůjde obraz, jo. A mu to padalo furt, takže on si musel prostě pořídit větší objem dat a aby mu to prostě, aby mohl vysílat v lepší kvalitě a spolehlivě, no. A tak každý nějak začínal, no. Ale na ty naše účely to stačí, jako no. Je to YouTube, no. Co čekáš? Facebook je ještě horší.
No. Ještě 10 minut. A vypípnu to, ještě dám sprchec a... A streamy jsou celkem zajímavý, no, když máš na co koukat. Tak samozřejmě to Slovensko zkusím. Ještě možná jedno místo, ale je to celkem nebezpečný, jo. Vím, že tam natáčel Pitching Games, Petr NGMS. A to bylo hustý, no. Tím borcům jsme tam udělali normálně špatně, ty vole, v tom místě. Jako, každý místo má něco, no. Třeba kamušce se něco dělo, ty vole, víš co, doma furt. Taky ona má ale problém se zdravím, no, jako zdravotní problémy, takže to je, do toho se moc drbat nechci, aby to něco neudělalo, víš co. Kolik nás tady dneska vůbec bylo nejvíc? 3 nebo 4? Jsem viděl, myslím, když jsem začínal. Facebook vůbec, to ti spadne celý. Tam si myslím jednou vysílal, normálně to spadlo. A jako to YouTubeku aspoň, no. No to ukazuje, že jako Full HD kvalita, ale myšek, Full HD kvalita v úzovkách, ty. Každopádně zkusím nějaký další videa vychrastit nebo nějaký informace pozjišťovat. Ohledně nových věcí, co a jak. Zkoušel jsem kameru, bezrcadlovku, jak natáčí. Videa vychrastit nebo nějaký informace pozjišťovat. Ohledně nových věcí, co a jak. Zkoušel jsem kameru, bezrcadlovku, jo, a prostě jsou věci, které prostě jsou navíc zbytečný. Jsou věci, které jsou navíc zbytečný a zbytečně nosit, prostě víš co. Třeba powerbanky, jako to je důležitá věc, protože ti to prostě kýkne, jo, vezme ti to energii z té baterky a tak dále a na co budeš natáčet. Takže já používám jakoby 3 kamery, vlastně mám GoPro, to mám jakoby na sobě, kdyby se to zesralo. Pak mám klasickou bezrcadlovku, s který natáčím normálně z ruky a pak mám ještě tu noční kameru, no. To není úplně... No, jako ono je to infrakamera, ale není to termokamera. Termokamera snímá to teplo, co vyzařuje ten objekt. A infrakamera vysílá samé infračervené záření, to dopadá na objekty a ty to vidíš. Jo, ale je to světlo, které má takové spektrum, které lidské oko nevidí, takže ty osvítíš velký prostor, ale ten dotyčný, na který osvítíš, to nevidí, jo, že na něj svítíš. Jo, což je velká výhoda, takže ty můžeš v noci chodit prostě neviditelně, nebo prostě nevidí tě, víš co. Právě to je takový spektrum, který jako lidské oko nevidí, víš co, zachytí jenom ta kamera. Jo, proto ty entity tak vidíš právě
jako na tom dobře. No. 4 minutky. Jo, 4 minutky a končím. No, už to bylo dost, jo, dneska. Jak se mi líbilo Nick Top 5. Za mě šílenec. Nebo šílenec, co za to nemůže, že? Jako, že ti lidi něco tak natočí. Ale on vždycky jedno období, kdy prostě sežene nějaké takové videa, které jsou prostě úplně masakrové. Je to lidský mozek prostě nechápe, ty vole. Já jsem chtěl sehnat knížku, která se blbě zhání a předběhlo mě Jaroslav Mareš, ty vole. Natočil na to krát video, no. Tam bylo vlastně duchové, vole, co si Mikulově. Jo, a knížka je jinak strašně drahá a většinou se prodává hrozný kvalitě, no. A na to udělá reportáž, takže na to sedu. Jo, že on už mě předběhl s tím videem, no. Že ho má víc sledovatelů, no. Vlastně jakoby badatelé, už to dělá 7 let. Jo, už prostě dlouho to dělá. Já jsem ho z začátku sledovával, jak on chodil na různý místa. Jo, on vlastně dělal pro českou televizi, nebo pro Primu, nebo pro nějaký takový, takže měl zkušenosti s reportážema, jo. Takže jako má celkem dobrý video, no, rozjel se pěkně, začínal tak jako zvláštně, tak jako jednoduše natáčel, jo, moc lidí jako na to nebylo, tady takový ten styl natáčí na jednu kameru, postupně se propracoval, začal dělat ty videa fakt lepší a úplně to šlo vidět. A teď už v podstatě každý týden dělá video, dělá live streamy a natáčí různé zajímavosti a úplně zjišťuje postupně, že ti lidi mají rádi ty záhry a tajemství, než jenom klasické reportáže, které jsou třeba nějaký historie nebo tak, víš co. To lidi moc nesledují. Ale navazuje tím v tom kanále, víš co. Že třeba já nevím, halštatské, nevím, v tom Švýcarsku, nebo kde to je? V Rakousku? Ve Švýcarsku. Nejstarší jeskyně ještě z dopravěku, na to dělal video. A pak postupně ti poltergeistové v České republice, nebo tornáda v České republice. Jo, že prostě dělá různý takový zajímavosti, nebo UFO. To se mi třeba celkem líbilo. Jak pronásledovali vlastně to UFO ti čeští piloti, on dokonce sehnal přímo ty svědky, kteří byli v tom emíčku ruským, v tom vrtulníku. Takže zajímavý. Pardon. Ještě vlastně reportáž na to, kde to bylo. Já nevím, to úplně vypadlo. Miličín. Ta dědina Miličín. Tam vlastně lidi viděli UFO. Jo, že to byl nějaký svítící objekt, ale strašně mě třeba zaujalo to, proč ti lidi to třeba nevyfotili nebo nenatočili, víš co. Že když prostě něco vidíš takovýho a to bylo 92 nebo 93 rok, v té době prostě byly foťáky, jako. Nebylo to úplně běžně, že by lidi měli foťáky, ale byli už celkem častý. Takový ty, jo, já mám doma klasické, tam se vložila tuškovka a klasický film a mělo tady blesk, ne? Takový malej. Prostě jednoduchý foťák. Prostě když něco takový, jak to prostě vyfotíš. Chápu, že se báli, jo, nebo tak, ale ty vola. Byla na to dokonce reportáž v televizi. Někdo nám tam točil reportáž. A to úplně vyšumělo, prostě, než se k tomu potom dostal vlastně ten Mareš, tak nějaký svědky sehnal, ale plno lidí se o tom bálo mluvit, tyjo. Co už, no. Dobrý, no. Tak já vám děkuju za zhlédnutí dnešního videa, doufám, že se vám to líbilo. Jestli v tomhle mám pokračovat, kdo má zájem mě podpořit, je tam účet, můžete buď přispět přímo 50 kaček na QR kód, kdo chce poslat
nevím, můžete i korunu, nebo nemusíte posílat nic, to je jedno. A je to spíš takové jako pro mě mentální podpora, jo, že jakoby, OK, má to nějaký smysl, mám v tom pokračovat. Jo, takže doma zájem můžete poslat, nemusíte. Každopádně děkuju, že jenom jste se zúčastnili tohle chatu, tohle livestreamu. A já vám přeju krásný úterní večer. A možná se ještě zítra uvidíme. Těžko říct, nevím, ale ještě se rozmyslím. Tak jo, mějte se hezky. Čau. 40 lidských těl. Rozsudně, když tak prosím, tady to žlutý světlo, jestli chceš, aby jsme mohli čteč, Záleží na tom, jak ta entita samotná je silná. Je tady. Díky za odebrání mého kanálu na YouTube, Eric Paranormal. Místo opředané tajemstvím